Je něco konkrétního, s čím ty jsi šel do toho kurzu BO? Proč vůbec se rozhodl ho absolvovat? Do kurzu jsem šel kvůli tomu, abych se lépe naučil spoustu věcí ohledně vedení podniku, vedu střední podnik, a abych věci, které posledních 5 let jsem dělal s nadšením amatéra, trochu lépe pochopil a posunul se dál, abych byl minimálně aspoň poučený amatér. Stalo se to, jakou manažerskou dovednost máš dojem, že jsi tady osvojil nebo aspoň osahal? Šel jsem sem s obavou, že v rámci těch posledních let jsem řešil spoustu problémů, který ten podnik má, snažil jsem se ho někam posunout a že některá oblast mi zůstala uzavřená. A že je to pro mě velký riziko, že to pak někdy vybublá a já se nebudu stačit divit, co jsem všechno měl dělat a na co jsem nepomyslel. Určitě dost velký přínos pro mě osobně byl, když jsem v průběhu toho kurzu zjistil, že jednotlivé oblasti, tak jak se tady probírají, tak jsem se jich dotkl v té minulosti minimálně a postupně se mě skládali do jasného celku trochu jako puzzle a dávalo mi to prostě mnohem, a dává mi to mnohem větší smysl. Co třeba ti do toho celku zapadlo? Třeba teďka na tom posledním semináři, když na základě syntetických informací, které jsme si v průběhu toho půl roku naučili, se končilo organizací podniků, tak mě docvaklo, že ve chvíli, kdy já jsem do podniku přišel na pozici ředitele, tak začínat organizační strukturou bez těch všech ostatních aspektů nedávalo smysl. To znamená, začínala jsem od začátku, od konce. Takže mimo jiné tady tohle mě docvaklo. Uh-huh. A co konkrétně, můžeš vyjmenovat několik oblastí, jestli jich bylo několik, ve kterých vidíš potřebu v tom podniku něco měnit nebo na něčem pracovat? Můžu začít zleva, pokračovat doprava. V podstatě každou oblast, kterou jsme tady probírali, je možnost pro zlepšení. Někdy to je nezbytnost, protože to pro nás přináší už riziko a to znamená všechno. Tam je všechno, některé konkrétní věci jsou naléhavější, některé jakoby detaily z mého pohledu jsem začal používat, někdy jsou to drobnosti, technikálie, způsob vedení porad třeba, ale ono to pak všechno začne zapadat do sebe, dává to komplexně smysl.